Svatyně strážci věků. Rychlá karetní dvojkovka se solo modem na nějakých 30 minut, která hráče zanese do temného fantasy světa Elnarth, kde strážci bojují o zachování svých esencí, energie předků, které mohou ovládat díky svatyním. Hráči se stávají právě těmito strážci a vedou své učedníky k vítězství nad protivníkem, kterého dosáhnou zničením všech jeho svatyní. Těchto frakcí existuje šest. V krajinách úsvitu jsou to Tanen, Antar a Ganto. V krajinách soumraku Kras, Moloran a Vol. Každá z nich je unikátní, a to jak grafikou, tak hlavní herní strategií a tím společným zůstává cíl zvítězit. Typy karet zahrnují mistra, učedníky, rituály a svatyně. Než rozdělím standardní herní mod a solo mod, tak v rámci společných herních mechanik je tu u těchto her běžná mechanika vyčerpání a aktivace karet. A poměrně standardní je i způsob vykládání karet, kdy musíte zaplatit zdroje, zde ve formě krystalů esencí. Na kartách, krom svatyní, se pak ještě nachází hodnota útoku a života a dále vlastnosti spolu se schopnostmi. Jednotlivé symboly se dají rychle zapamatovat a jsou také na pomocných kartách. Svatyně, tedy to, co zuby nechty bráníte a u protihráče se snažíte zničit, pak obsahují stupnici ochrany, což jsou prakticky body zdraví, a stupnici spoutání moci, která odpočítává, kdy budete moci začít používat schopnost svatyně. Průběh tahu hráče se stává ze čtyř fází a dosti záleží, zdali jste na začátku, v průběhu či na konci dané fáze. A teď tedy jako první standardní mód jeden na jednoho. Herní prostor či mapu představuje bojiště 4x4 pozice, rozšířené o čtveřici svatyň každého hráče. Z logiky zde máme linie a řady. A vezmeme-li to směrem od svatyní, tak následující řada je obraná a pak útočná svatyně se umístují v rámci přípravy hry a na ostatní pozice vykládáte, respektive vyvoláváte karty v jejím průběhu. Mistr začíná mimo balíček, ale není vyložený na bojišti. Ve výsledku nic extra složitého, leč herně velmi zajímavého a hezky fungujícího. Váš limit ruky jsou čtyři karty a na začátku tahu dostanete dva krystaly esence. V prvním tahu tedy první hráč dostane jen jeden následuje fáze vyvolávání, kdy za krystaly vyvoláváte, tedy vykládáte karty na bojiště. Případně máte možnost hrát z ruky karty rituálů, které představují jednorázové akce. Karty jednotek přicházejí na bojiště v základu vyčerpané. Nemají-li tedy vlastnost horlivý a nasadit můžete i vašeho mistra. Když už nechcete nebo nemůžete vyvolávat, začíná fáze útoku. Vaše aktivní jednotky v útočné řadě zahájí zleva doprava útok a snaží se poškodit svatyni protihráče ve své linii. Vyhodnocení útoku je povinné. Pokud se v obrané řadě nachází protivníková jednotka, útok vyblokuje, tedy dojde k porovnání útočních a obraných hodnot na kartách. Převyšuje-li útok obranu, či jsou-li hodnoty stejné, dojde ke zničení jedné či obou jednotek. Zároveň může dojít k automatickému zničení díky vlastnosti smrtící. Není-li svatyně chráněna, utrpí poškození odpovídající útočné hodnotě jednotky. Po vyhodnocení všech vašich útoků začíná fáze konce tahu. V rámci ní v tomto pořadí provedete následující. Anulujete částečná poškození. Trochu paradoxní, když zde žádné ukazatele poškození nejsou, ale jde spíše o odkaz kvůli některým specifickým efektům. Všechny jednotky se stanou aktivními, tedy otočíte vyčerpané jednotky do svislé polohy. U všech vašich svatyní klesne spoutání moci o jedna. V libovolném pořadí vyhodnotíte schopnosti a efekty na konci svého tahu čili včetně těch na svatyních, u kterých došlo v předchozím kroku k vynulování spoutání. Dále můžete odhodit libovolný počet karet z ruky. V tuto chvíli se kontroluje limit ruky, pokud jste v průběhu získali třeba nějaké karty navíc. A následně doberete do limitu vaší ruky, v základu čtyři karty. Hráči se střídají na tahu, dokud nedojde ke zničení poslední svatyně jednoho z nich. Nebo si má některý z hráčů dobrat kartu, ale jeho dobírací balíček je prázdný. V obou případech tento hráč prohrává a druhý se přirozeně stává vítězem. Než se pustíme podrobněji do pravidel pro solomot, tak několik problémů, které jsem v české verzi objevil a následně nahlásil vydavateli. První se týká karty učedníka rozhodný šaman, která patří do frakce Moloran z krabičky krajiny Soumraku. Jeho schopnost cílí na všechny jednotky, leč na kartě je použito chybně jednotné číslo. Opravená karta se dá stáhnout na serveru zatrolené hry. Odkaz máte pod videem. Další chybky se týkají právě solo modu, kdy za prvé, žetony vlastností se na kartu kazatele skládají v tom pořadí, jak je na kartě samotné. V pravidlech je první a třetí prohození. A za druhé, karta konstruktu, která vstupuje na bojiště v rámci přípravy, je vyčerpaná. V rámci grafiky je bohužel zobrazené jako aktivní, takže byste hned na začátku dostali poškození přímo do vaší svatyně. A jak je to tedy se solomodem? Můžete hrát proti libovolné frakci, leč z balíčku se vyberou je některé karty učedníků, jejichž seznam najdete v pravidlech. A dále použijete čtveřici konstruktů a jednoho kazatele, Obsah z obou vydaných krabiček se dá kombinovat. Herní prostor se mírně upraví. Místo čtyřech líní jsou zde pouze tři. Musíte tedy vyřadit jednu z vašich svatyň. AI protivník má pouze jednu řadu, která je považována jak za útočnou, tak obranou. A místo svatyní jsou zde uzly. Grafika ukazuje karty, které byly v rámci Kickstarterové edice. V té běžné se použije trojice zbylých karet otočená lícem dolů vyhrát můžete dvěma způsoby. Buď zničíte kazatele a všechny úzly, nebo odoláváte tak dlouho, dokud automatickému nepříteli nedojde balíček jeho 16 karet učeníků. V rámci přípravy je potřeba zvolit jednu kartu konstruktu, která vyčerpaná začíná na bojišti ve středové linii, a určit obtížnost, která se upravuje žetony života na kartách uzlů. Tedy v základu stačí na uzel zaútočit jen jednou, Díky žetonu života musí být napaden dvakrát. Automa je začínajícím hráčem a její tah probíhá následovně. Nasadí karty učeníku na volné pozice. V základu jsou vyčerpané. Pokud volnou pozici nemá, musí hráč odstranit vrchní kartu ze svého dobíracího balíčku, která jde mimo hru. Následně jednotky Automy útočí. Zleva doprava z pohledu hráče. Platí standardní pravidla, tedy cílem je vaše svatyně, případně obraná řada příslušné linie. Na konci tahu dojde k aktivaci vyčerpaných jednotek. To by samo o sobě bylo snadné, ale mírně se to komplikuje díky kazateli a konstruktům, upřesním za chvilku. Tak hráče probíhá dle standardních pravidel. Akorát, že pokud dojde ke zničení karty učedníka, nastoupí místo ní kazatel pokud již tedy není na bojišti. Zároveň, pokud došlo ke zničení během útoku nepřátelského učedníka díky vaší obrané jednotce, linie již byla vyhodnocena a kazatel, i když může být vyvolán aktivní díky horlivosti, znovu neútočí. Kazatel má na sobě ze začátku tři žetony vlastností a je-li zničen, umístí se zbývající žeton nejvíce vlevo na kartu uzlu. V tu chvíli získají tuto vlastnost všechny nepřátelské jednotky ve stejné linii. Pokud již uzel žetonek vlastnosti má, je nahrazen novým. A pokud zde již uzel není, jde žeton mimo hru. Každopádně po zničení kazatele dostanou všechny konstrukty na bojišti posilující žeton plus jedna útok a zdraví. A místo kazatele přijde konstrukt nový. Je to relativně dost kroků a snadno se dá na nějaký z nich zapomenout. Pokud je kazatel zničen, jde mimo bojiště. Pokud už na sobě neměl žádný žetonek, je zničen definitivně, tedy se již vrátit nemůže. Co se konstruktu týče, tak jsou to jednotky, které jsou v základu posílný žetonem zdraví. Tedy je potřeba je zničit vícekrát. Prvně se odstraní zmiňovaný žeton a na závěr nějaké dojmy či hodnocení. Zcela upřímně jsem hru hrál zatím jen solo, na druhou stranu v rámci deseti partií. A zároveň jsem zkoušel jen svatyně soumraku. Díky tomu jsem odhalil zmiňované chyby a taky protože mám tendenci kouknout vždy i na originální pravidla a projít si diskuzi na boardgame díku. Hra mě baví, Nemám problém zkousnout drobná pravidla, která působí díky 63 stranám malinko děsivě. Štvou mě malé žetonky pro sledování ochrany svatyně a spoutání moci. A někde mezi to mám s faktem, že každá frakce má určitou mechaniku, na kterou musíte hrát. Tedy asi nemusíte, ale pak nejspíše nevyhrajete. Na druhou stranu bavilo mě tuto mechaniku či strategii objevovat a optimalizovat. Tež bych řekl, že alespoň v rámci krajin soumraků jsou některé kombinace frakcí na solo hraní nevyrovnané. S Molorany jsem měl proti krasu docela problém. Kdežto, jakmile jsem to otočil, tedy hrál za kras proti Moloranům, bylo to v základu skoro až moc jednoduché. Podobně i třeba vůlů proti Moloranům. A tímto bych to zakončil. Díky, že jste se dodívali až sem. Díky vydavatelství Blackfire za poskytnutí recenzní kopie hry a díky i všem svým podporovatelům na Patreonu a členům zde na YouTube. Mějte se krásně, nebuďte líní a hrajte hry. Ahoj!